Krásný kopečky tady, takhle. Tak co, myšky hrabalky, zajímavá z krajina? Tebe to nezajímá, to Fiku? Zajímá. A Kačenku? Nezajímá, viď? To radši budete čumět do tabletu, že jo? To je tak pěkně venku. A nepochopíš. Tak ještě jedno kvévko. Taky ještě jedno kvévko. Ono ho to nechce najít, ten QR kód. Nechce ho to najít, víš? Pojďme. Taky natočíš mě, jak zpívám. No, tak zpívej. Zpívej. Můžete držet? Ne, tak tady se koukneme, co je tady. Teď je zajímavý. Můžu na to vylíst? Ne, Můžu na to horu vylíst? to není hora, to je lom. Já jdu vylíst na ten hom. Hom. Jo, jo. Taky natočíš mě. Řekl bych, že to slouží trochu jako záchod tady. To je samý papírek tady. I pro zvířátka. No, tady jsou bobečky. Od čeho? No, od zvířátek. Hele, pojďte dál. Koukejte, kdyby se utrhnul nějaký kamen. To si radši pojď. No, pojďte odsud, jo. To čo? Krištofe, pojď dolů, dělej. Dělej! Pojď. Tak čo, my dáme taky. Tak. Tak tady to je lom, je tatínek s Sofíčkem. Tady, takhle je Tofíček, bírá tady od... Bírá to. Tady jsem já. Tady je tatínek. Ahoj. Tady stromík. Tady Tovčík. Plaváček. Tady teďka jdeme doprava. Tady jsem já. Čauky. Ale když natáčíš Kači, Kači, tak drž tu kameru tak, aby se neklepala moc, jo? Kači, A pomalý pohyby. Kači, moje nová kamera. Která umí všechno. Moje obrázky. Tady je všechno. Jak se na to ní. jmenuje? Proč a jak pečujeme o pálavskou přírodu? Tak je jak někde se to napsaný. tady jmenuje? Tady? No. Pálava. Tady jsme v Pálavě. Taky. A je to tady dost dobrý. Taky já mám novou kameru. Jde dobrý, Tofíček má teď takhle tatínek tady. Taky. Tady já tě A tady jdu já. natočím. No jo, koukám. Ahoj. Ahojky. Ahojky. Teď jdeme tamhle na tu věž. Teď jdeme na tuto věc. Teď půjdeme tady nahoru, tati. Skvěle. Běžte, běž. Ty tak. Teď mají takovou věc.
Tofíček, vyfotíme ho a stoupni si k tomu. Dobrý. Teďka kam jdeme? Sem jdeme. A teď půjdeme tady. Teď jde docela dobrý. Čau lidičky. Teď tou cestou, teď natočí to včas, tlačkem. Čau. Taky koukej, já jsem tak couvala a pak se mi utrhla nohama. Běž, jenom projdi kolem. Běž, jo? Čau, tady jsem já, lidi. Běžte. Co ještě můžeš? Jo. Tak makej. Koukej, kde už je Kačenka. Kačenka už je tam nahoře. Ty krpál. Já už taky moc ne, ale jdem. Tati. Do kapsy si dej. Ale nemůžu na kapsu. Tati, dáš mě to do kapsy, já nemám žádnou kapsu. Ani se mě to do žádný kapsy nevejde. Zajímavá džungle. Tati. Aha, tady měl oheň někdo, jo? A to se může? Nemůže, měl bychom zavolat policii. Jo, policii. To spíš tady něco dělali, tady spíš něco uklízeli, ne? Tady máč. Víš? No tady to je džungle. Kdyby si ho počula ten klesek? Džungle. Ne, já ne. Počkej, si vezmu. Já mám největší. Ty jo, tak tady to je krásný. Někde bydlejí vedle nás sousedky. Novomlýnský nádrže, zde. To je teda jako hustý tady, no. To je krpál tohleto. To je jako fakt krpál tohle. Někde musí Jí brďo. Hele, pojď tam odsud dál. To se skutálíš až dolů. Zajímavý, 450 metrů nad mořem nebo kolik. Tati, koukej, A tati, taky tady jsou stepy, keře, žádný stromy. To je zajímavý. Tati, koukej. A pěkný západ tady vidíme. Západ. A letadla. Jo, letadel tady lítá. Ty vaga. Tamhle Mikulov. Jak jsem říkal, Tabulová hora 450 metrů. 350 metrů a stepy. Je to zajímavý. S tím větrem, kouká tady docela teda. Já mám jednu. Ale ty jo. Na to, že nejsme v žádné vejšce, tak se zdá, že jsme teda hodně velké vejšce. Tak. A teďka nás čeká zase krpál dolů, že jo? Jo. Pořádnej, takovýhle krpál. Tati, můžu Jo. vás vyfotit? Tam je
O rychlý pohybu. Dobrý? Ještě to bylo. Už jdeme do karavanu, teďka jsme vyšli z tohohle velkého kopce. Byl to dobrý výhled, jako trošku nás bolely nohy, ale přečkali jsme to. A hráli jsme si na tom, si hráli na nabíjení, takže tačka mě nabíjel a brachu taky, tady vypadá. Jo. Ale jinak tady po okolí všichni koukáme. Jo. Jdeme. Všichni koukáme. Tak se mrkneme tady na ten kopec, jo? Ne, už ne. No tak jdem. Stejný. Ale se stejně chtěl mrknout. Tam koukni. Pojďte, je tady, vezmeme tady tudy jenom. Jo, ale dobrý, no. Prostě užili jsme si to. Teďka půjdeme zpátky do karavanu, pak se najíme, navečeříme se a pak půjdeme, prostě zítra pojedeme domů, ale nevím kdy, ale asi někdy ráno, prostě někdy tak. Ale jenom budeme takové jako táčet. A teďka jdeme na tuhle velkou horu, ale ta bude taky dobrá. Jo, tak je jako. Tak jdem s kratkou, dělej. To je zkratka. Ale on je jako docela fakt velký. Jdeme? Tady nahoru se podíváme jenom. Kde je to včas? Tak počkejte tady, já se tam podívám jenom. Tak si mám kameru. Na co? Na natáčení, jak to tam je vidět. Tak tohle je jako mrtě hustý, ty hojdo. Tady parkujeme. Náš karavan. A tady je, tyjo, jakýsi tábořiště. Ty vole, to je díra jak do prdele. Ty brďo. Žádná jako. Ty jo. Pak jako hustý tohleto. Zajímavý. Ty brďo. Ty díra. Ty jo. Tamhle je to tábořiště. To je fakt mrtě hustý jako. Bývalej lom. Jí brďo. Nic. Jdu. Tamhle dětičky. Tamhle dětičky. Děkuju za kameru. Hej! Běž dál. Proč se zastavuješ do prdele? Ty vole. Máme na taky blbosti. To je šípek. Šípek s houbou. Nějaký lišejník na šípku. Tak na. Ještě to natáčí. Čauky! Tady lidičky. Tady jsem. Čauky mňauky. Čauky mňauky, tady je dinosaurus. Tady má klacek v ruce dinosaurus, abych mohl. Hele, dej tu kameru nahoru, ty natáčíš zem, natáčíš cestu jenom. Čauky, čauky. Nemusíš to držet rukou nahoru. Jako takhle klidně, ale takhle, ne takhle. Takhle. Rozumíš? Na té hvěčce.
Tady tyhle. Koukejte na ní. Kaž? A tam je nějaká holka. Tady jsou schody, jo. Takhle tady je udělaná cesta. A my jako vesničani, To dáš na YouTubeko? jdem po takovéhle cestě. No. Takže jo. Ty to dáš na YouTube. Jo. To si víš, kolik má kamera procent? 61. Ale ne 67. Tofi, nechoď po silnici, pojď. Tati Tovča chodí po silnici. No jo. Je rozcestí. Tady. Tamhle jsou hory. Tady jsou silnice, karaván. Normálně tady jsou věci. A je to tady dobrý. Aha. Jo, ještě to natáčí. To jsem natáčel včera, pojď. Krásný nebe jako včera, tady bylo Co je tohleto? západ slunce, co to je? Tohle jsou vinice. Tady roste víno. Na to. Mám ukázat vinice. Natáčíš, ne? Natáčím. Ukaž vinice. Já ti ukážu i takhle. Počkejte. Pojď. Tamhle mají lepíkem. Dávám cestou klasíky. Jo, tak pojď tady. Hele, tady něco mají. Jako kolekvič. Kači pozor. Ne, neházej kameny! Co bude k obědu zítra, tati? Dneska k obědu? No, Ne. Uvidíme, co nám padne do oka. mekáč, restaurace, kávce, Mekáč, ne? globus. Přidej. Globus to mají. Pizza třeba. Ty natáčíš jako furt? Jo. Tak si jim takhle nehrkej furt. Pojď, přidej, nebolej. Ty tě máš čerstvý, je ráno, pojď. Pojď, tam to bude zajímavý. Dělej, rychle. Jo, tam je ta díra, pojď. Ty vogo, já tam nechci, já se bojím. Já to natočím až pak. Půjdeme si Ty tam vole. dole. Se bojím. Píše, že to je táboriště, ale kde se tam táboří? Tam se netáboří. Máme málo baterky, pojď. Co? No, mám. Kači! Minus 61.
Čauky, vidě. Mě ruku kači druhou. To ne, ani. Tady běž doprava. Ne, se bojím. A nehoď mě tam hlavně. Jo. Nedrž se to. Nebojíš, jo? Já se bojím. Se bojím, že tam spadnu. Ne! Nechci. Já radši sama bych Tady? tam šla. Bojíš se? Tady je. Ty vogo. Tam nahoře bylo ještě někdo. Jako tady, Jo. No. jako tamhle. Ty se tam podívat? Ty se nebojíš? Bojím. No. Ale já nevím, co tam je dole. Ty, já to potřebuji natočit. Já to chci natočit. To je díra. Taky. Tamhle naše mašina. Taky nechci. Ne, nechuď tam. Já se chci podívat, třeba jako zase to. Je to Stolová hora. Nama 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 mishki habaki mishki habaki oh ow nama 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 mishki habaki nama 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 mishki habaki yeshki ha nama niki nak sek saksi ye chua nama nishki nama nama kire amarua nama niki nak sek saksi ye chua mama nishki nama kile amarua nama yubi pisa messi poma nama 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 gesi poma shaksa goma raksi koma I fraksi mondi esi koma mishki Hrabalki, nama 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 mishki hrabaki, oh vishki Hrabalki, mama nama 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 mishki hrabaki, ey Mama nama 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 Mishki hrabaki, ey Mama nama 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 Mishki hrabaki, ey Nama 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 mishki hrabaki Nama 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 gesi poma Shaksa goma, raksi koma I fraksi mondi esi koma Mishki Hrabalki, nama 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 mishki hrabaki, oh vishki Hrabalki, mama nama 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 mishki hrabaki, ey Mama nama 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 Mishki hrabaki, ey Mama nama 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 Mishki